Two. Forward. Two. Hold fire. Right. Right. Left. Forward. 10 o'clock. Enemy. Far. Forward. Left. Severo Zapad. 200 metrů. Severo Zapad. 100 metrů. Forward. Right. Severo Zapad. Forward. 100 metrů. Right. Left. Forward. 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 Right. Halt. Reverse. Forward. All. Halt. Rozumím. Three. Fire at will. All, go to that object to our front. Třetí, připraven. Enemy plane, 9 o'clock. 9 o'clock. Enemy parachute, medium range. Enemy parachutes, 9 o'clock. All, target that parachute. Enemy parachutes, 11 o'clock. Enemy machine gun, front, 11 o'clock. Enemy far, all, move to that object. Jdem na to, konec.
All, fall back. Rozumím. All, move to that object. Podle rozkazu. All, move to that object. Třetí, můžem. All, return to formation. Třetí, můžem. Rozumím. 2 o'clock, enemy, parachute, far. All, move, 12 o'clock. Mám cíl, můžu pálit. Mám cíl, můžu pálit. 200 metrů. Třetí, čekám. Jihovýchod, 200 metrů. Třetí, nepřítel! Machine gun. Missiles. Cannon. Right. Forward. All, halt. Rozumím. Mám cíl, můžu pálit. Three o'clock, enemy, soldier, 100 meters. Dostal jsem ho. Cíl zničenej. Západ, 100 metrů. Mám cíl, můžu pálit. 200 metrů. Třetí, cíl. Třetí, vystoupit. Rozumím. Druhý, přebírám velení. Západ, 100 metrů. Mám cíl, můžu pálit. 100 metrů. Třetí, cíl. Mám cíl, můžu pálit. 100 metrů. První, cíl. Přebírám velení. One. I'm the new actual. Get in that vehicle! Rozumím. Mám cíl, můžu pálit. 100 metrů. Return to formation! Rozumím. Západ. 100 metrů. Man, 100 meters left! Mám cíl, můžu pálit. 200 metrů. Get in that vehicle! Rozumím. Pozor, minu. Forward. Jihovýchod. Forward. Forward.
Forward. Southeast. Eject! Třetí, čekám na rozkaz. Three! Gunner, get in that vehicle! Rozumím. Turn to formation! Rozumím.